Dobrý den. Další z našich přednášek na téma nově vydaných poštovních známek České republiky. Poslední čtvrtou emisí, která je vydávána 13. listopadu 2019, je známka, jejíž titul nebo název té emise je Umělecká díla na známkách. A autorem, kterého představuje, je Ota Janeček. Pokud se podíváme na webové stránky České pošty, můžeme zjistit, že tedy známka je, má katalogové označení 1054, tedy je 1054 od roku 1993. Je příležitostná poštovní známka, jako taková je vydávána. Její nominální hodnota je 45 korun, výtvarný návrh provedl Miloš Ondráček a pokud si ji zničíme, což uděláme právě teď, tak na samotné známce je vlastní umělecké dílo, jehož autorem je Ota Janeček, malíř, který žil v letech 1919 až 1996. Známka je tedy svým způsobem vydávána i k jeho stému výročí narození. Dílo se jmenuje Flora, bylo vytvořeno v roce 1957 a zde pod jménem autora nalezneme ještě GMU Hradci Králové. Co to GMU Hradci Králové je? Tak, pokud se podíváme na internet, zjistíme, že GMU je Galerie moderního umění v Hradci Králové. A pokud se podíváme, tak dnes ta budova vypadá takhle nádherně zrekonstruovaná. Je to bývalá záložna prvorepubliková, takže z toho důvodu je vidět, že skutečně ta budova je nádherná, ukazuje prostě tu krásu, kterou většina těchto budov měla v podstatě v popisu, byla to záložna, musela zvůzovat důvěru. Tak to vypadá záložna zevnitř po rekonstrukci na galerii, čili zde se můžete podívat, v jakém nádherném interiéru je galerie provozována a kde je tedy vystaven i tento příslušný obraz. Jinak pro informaci, galerie, ta budova samotná prošla v letech 2014 až 2016 rozsáhlou rekonstrukcí a pro zajímavost náklady na stavební úpravy budovy galerie se vyšplhaly na 93 978 574 korun, což si myslím, že je poměrně zajímavý údaj a vzhledem k té výši té částky se skutečně dá předpokládat, že ta rekonstrukce je provedena velice citlivě, se smyslem pro detail a prostě budova vypadá nádherně, doporučuji k prohlédnutí. V té budově můžeme tedy nalézt i příslušný obraz, který vlastně byl podkladem pro známku, čili takto vypadá ten obraz, podle kterého se ta známka vytvářela. Já vám tu známku ještě tedy dám jednou jako k tomuhle tomu obrazu, abyste ji viděli v detailu, čili takhle si můžeme dát i tu známku, ale už nám zase pro změnu zmizel ten obraz, takže takhle zkrátka vypadá ta příslušná poštovní známka. Tak a pokud se teďka tedy dostaneme k samotným známkám, tak známka je standardně vydávána v podobě přepážkového listu, který obsahuje čtyři známky, z níž je vlastně tady uprostřed jaksi nepotištěná část vlastně toho archu, takže dá se tomu říct jakási buď spojka nebo mezjarší. Čili nominální hodnota známky je 45 korun, tenhle ten přepážkový list je teda možno koupit za 180 korun. Společně se známkou je jako obvykle vydávána i obálka prvního dne vydání, která vypadá tímto způsobem. Čili je zde vyletená samotná známka,
předem znehodnocená příležitostným razítkem prvního dne vydání, kde je teda název Praha a datum 13. listopadu 2019. A je zde v doplňující části obálky volná kresba opět od Janečka, takže i tahleta obálka bude v den vydání k dispozici. Pokud se vrátíme zpět na stránky České pošty a podíváme se, jak to vypadá vlastně s obálkou prvního vydání, tak v sekci připravované evidence zjistíme, že tedy za tuhletu obálku v den vydání je možno zakoupit za 59 Kč, čili to znamená nominální hodnota 45 Kč plus tedy nějaký příplatek za obálku prvního dne vydání a je vydávána v nákladu 3200 kusů. Což zase není nějak velký náklad. Určitou zajímavostí, která není zcela běžná u vydání příležitostních poštovních známek, je to, že Česká pošta současně s tímto vydáním vydává i speciální komplet číselného soutisku těchto známek ve speciálním obalu a za cenu 500 Kč s tím, že by to mělo vypadat nějak takovýmhle způsobem, čili je tam vlastně, jak vypadá ten samostatný přepážkový list a k němu je určitá otisk rytiny v opět zase v tom, v té podobě toho tiskového listu. Cena tohoto kompletu je 500 Kč a měl by být vlastně pro většinu sběratelů byl nabízen v předprodeji s tím, že vlastně možná bude k dispozici i na pražské hlavní poště. Tak, čili to je z hlediska tohoto vydání všechno. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit na příští shledání nad novými poštovními známkami České republiky. Děkuji.